Ahoj všichni. Dneska vám chci říct o několika studentech, kteří mě opravdu inspirovali. Zatímco se učím česky a myslím na ně a vzpomínám, jak se učili anglicky. Na začátku musím říct, že když jsem se přestěhovala do Prahy, do Česka, nemluvila jsem druhý jazyk, jenom anglicky. Protože jsem z Jižní Kalifornie, určitě rozumím trošku španělsky, ale nedomluvím se. Snažila jsem se učit francouzsky na střední škole, ale tehdy ta vyučovací metoda byla staré modní. Učitelka francouzštiny nebyla rodilá mluvčí a vysvětlovala všechno anglicky. Mluvili jsme francouzsky jenom 10 až 15 minut za hodinu. Nechci vinit učitelku, protože já jsem byla znuděná a bez motivace. Pravda je taková, že většinou studentů v Americe není motivovaná, aby se učili jazyky. Bohužel. Takže když jsem začala učit anglicky ve škole v Praze, nevěděla jsem, jak učit jazyky. Asi jsem nebyla na začátku dobrá učitelka. Ale poté, co jsem pár měsíců studovala s některými studenty ve škole v Praze, naučila jsem se metody, jak být lepší jak učitelka, tak studentka jazyky. Ale nejdřív chci poděkovat můj sponsorovi italki v angličtině. I probably couldn't make these videos without italki. Here's how I do it. So first I write a script, and that involves a lot of dictionaries and grammar books. Next, I book a lesson with my language coach, Alishka. She helps me correct the biggest mistakes, and she helps me focus on my pronunciation. Then she records my script for me so I can hear what it sounds like in a perfect Czech accent. The next step is really important. I throw away the script and I book 2 to 3 more hours with community tutors on italki. And then I present my presentation to them. They ask me questions, tweak my accent, and help me feel confident enough to record a video for you in Czech. If you're trying to learn another language to improve your career, there's nothing better than regular conversation practice with a native speaker. Exactly like you find on italki. italki lessons really suit business professionals because you don't have to waste time going to and from a language school. You can easily squeeze in an hour on your lunch break. An italki teacher can help you write more professional business emails, help you prepare a presentation, or even prepare for an interview. If you want to earn more money, if you want to work in an international firm, or if you just want to upgrade your CV, then definitely check out italki. I'll leave my link below and you can enter the code DREAM at checkout to get a trial lesson as low as €1. Okay, on to my 3 most inspirational students. V češtině. První student, který na mě udělal opravdu dojem, se jmenuje Přemysl. On byl z Moravy a vždycky měl dobrou náladu. Asi víte, že Češi jsou často studení jako psí čumák, ale Přemysl byl moc přátelský. Pořád mě zval do hospody po hodině s ostatními lidi, s ostatními studenty.
chtěl využít každou příležitost, aby mohl mluvit anglicky. Hodiny s Přemyslem mě moc bavily, protože on rád udělal hodně idiomů. Měl názor, že rodilí mluvčí často používají idiomy a on chtěl být rodilý mluvčí. Každou hodinu nás učil něco nového. Díky němu jsem se dokonce naučila nějaký idiomy z Anglie. Jak víte, idiomy v jiných jazycích jsou komplikované a často nedávají smysl. Ale Přemysl se nikdy nebál udělat chybu, protože věděl, že se nemůže zlepšit, jestli neudělá hodně chyb. Obdivovala jsem ho hlavně kvůli jeho odvaze. Takže Přemysl mě naučil být z jazyku nadšená a nebát se udělat chybu. Taky on mě naučil, jak vyslovit ř, protože mě nutil říkat Přemysl hodněkrát za hodinu. Když jsme se seznámili s Markétou, byla na vysoké úrovni, asi B2 nebo C1. Mluvila hodně rychle a hodně silně. Říkala jsem si, že mluvila jako kulomet. Jo, pa. Často jsem jí musela pořádat, aby mluvila pomaleji a dávala pozor na chyby. Ale jí to bylo jedno, jestli dává hodně chyb. Její priorita je vyjádřit smysl a své názory. Ptala se mě, jestli chápu, co chce říct. Chápala jsem. A podle ní to bylo to nejdůležitější. S tím asi souhlasím. Znovu jsem se s ní potkala až po několika letech a šli jsme na kávu. Řekla mi příběh a vyprávěla mi, proč se učí anglicky. Před 5 lety byla na lodi s manželem a syny blízko Egypta. A nikdo z nich nemluvil anglicky. A její syn onemocněl. Asi měl astma a nemohl dýchat. A Markéta spanikařila, protože nemohl mluvit anglicky s doktorem a doktor nemluvil česky. Představte si, že jste matka a váš syn nemohl dýchat a nemůžete žádně mluvit anglicky s doktorem ani s zdravotní sestrou. Bylo to hrozně. Tahle událost ji velmi motivovala začít mluvit anglicky. Hlavně jenom pro jistotu, až zase bude v zahraničí a bude nějaká nouzová situace. Uvědomila jsem si, že se musím učit česky se stejnou naléhavostí jako Markéta. I když hodně lidí v Praze mluví anglicky, je možné, že musím vyjádřit něco česky. Když pro mě bude jazyk nezbytný, učení se češtinu bude priorita a ne koníček. Opravdu obdivuju Markéta, protože se učila anglicky, jakoby na tom závisel život její rodiny. A za krátkou období udělala hodně velký pokrok. David byl velmi plachý student. Jako většina studentů měl silný český přízvuk. Já vím, že je těžké mluvit bez přízvuku. Například já, když se snažím mluvit česky s opravdým českým přízvukem, cítím se jako herečka nebo šašek.
jakoby se snažím napodobit češku a trošku se stydím. David řídka mluvil v hodině, ale často na mě čekal po hodině a dával mi otázky nebo říkal mi, co si myslí o tématech z hodiny. Bylo mu asi 19 a pracoval u McDonalda. A říkala jsem si, že asi nemá hodně příležitostí mluvit anglicky. Po několika letech mi napsal a pořádal soukromou hodinu se mnou a online a chtěl se soustředit na přízvuk a zapomněl, nebo pamatovala jsem si, že on měl silný český přízvuk. Ale na začátku hodiny mě naprosto šokoval. Na místo českého přízvuku zněl skoro stejně jako Angličan. Bylo to neuvěřitelné, protože lidi můžou mluvit anglicky letoucí, ale pořád mají silný český přízvuk. Zeptala jsem se ho, jak udělal takový pokrok. Řekl mi, že pracoval jako kompárs a ta práce ho moc bavila. Chtěl pracovat jako opravdový herec v anglických filmech. Takže se každý den soustředit na anglické přízvuku. Je to ironické, protože měl asi lepší anglický přízvuk než já, protože já nejsem Angličanka. Obdivovala jsem ho, protože měl velký cíl a díky cíle nikdy nebyl bez motivace. Inspiroval mě mít velký cíl, velký projekt. Tohle je důvod, proč natáčím tyhle video jednou za měsíc v češtině pro vás. Přemysl, Markéta a David pro mě byly velká inspirace. Doufám, že tohle video inspiruje i vás, jestli se chcete učit nový jazyk. Tak uvidíme se příští týden. Ahoj!